Natože já vzítám u dalšího Let's Play, tentokrát opět Let's Play na hru Papers, Please, nebyly česky doklady, prosím, a pokračujeme, měli bychom pokračovat dnem 18. Výborně. Pokračujeme teda dnem 18. Jdeme do práce. Viděl bych to tak na ten jeden den, že si dáme. Ani možná ne. A uvidíme. Počkáte, už nevím, jak se to ovládám. Tady by někde měly být, jasně, máme novou zbraň. Tady máme klíček. Já nevím, jestli se tam dát nahoru nebo ne, počkejte, tohle, jo, to jsou nesrovnalosti. Obristán, já stále nemám tu věc. Kochu, ale počkej. Ty nemáš vstupní povolení, jo. Důvod. Ano, vyžadujeme vstupní povolení. Naschledanou, těšilo mě, zamítnu to, proč? Je to jasně na razítku, aha, to máš blbý kamaráde, viď? Stejně si trhni píču. Další. Dobrý den. Paní, co jste vy? Vy jste Arstoška. Vy nemáte občanský průkaz. Máte. 72 kilo máš. Ta výška mi nějak nesedí možná. Schodují, jo? Paradizna. Tak to je ve Artošce, to si pamatuju. To je v Artošce. Teď si mi vyskočí neplatný údaj jméno, tak běž do prdele. Kolečia. Hochu, máš vstupní povolení, jmenuješ se... To máš ještě dobrý. Jo, to máš taky dobrý. Proč sem jdeš? Návštěva příbuzní, jeden měsíc. Návštěva měsíc, Josef. Jo. Tak, ahoj, Josefe. Josefy, ahoj, Josefy. Jinak lidi nahoře v kartě, tak určitě čekujte, tak to tam teď právě vyskočilo video. O soutěž o... Tyvá diplomat. Ale počkej, ale ty nemáš vstupní povolení. Jo, tak máš vstupní povolení. Potvrzení totožnosti. Musíš mi potvrzení totožnosti? Cože? Jonach Antonov, Impor Arstoška, ano, tady máš Arstoška. Jdi pryč. Okej. Okay. Mazej pryč. Tady máme dalšího člověka. Výborně. Procházím dál. Krátké vlnité vlasy. Ano, to souhlasí, paní. Tohle to souhlasí. Tohle souhlasí. Ta fotka se nějaká nezdá, jo. Dobrý, tak to taky souhlasí, prej. 55 kg máte a 160 centiáků taky. Takže schváleno. Můžete jít. Naschledanou, paní. Jste tady zakryjem hledaný zločince. To je taky vtipný. Miká, domáš? Partidu. Byl jsem inspektorem jako vy, ale je to už dávno, ještě v tehdejší, nevím. Co říká? Ještě v tehdejší Spojené federaci. Návštěva, jo. Dobrý. To souhlasí, tohle ještě taky souhlasí, hochu, ale každopádně za chvilku do Vánoce, takže si to nech vyměnit. Gratuluju, jsi propuštěn, nedělej potíže a buď v klidu. Takže běž, utíkej. Dobrý den. Kolečia, jo. Západní Grestin, ten je tuším, že v Koleči. Návštěva, tohle souhlasí, ano.
Ku podivu souhlasí. Na 280 kilo, výborně. Tak jo, já tě schválím. Na, tu máš. Já potřebuji ten klíč nahoře, aby se náhodou něco stalo. Ne! Datum platnosti, kurva. Oh. Pan jde za prací. 90 dní, což jsou 3 měsíce, výborně. Co se děje? Já to potřebuji odemknout, bude to. Oh. Uspali jsme ho, všichni jsou OK. A jelikož se blíží Vánoce, tak já vás nebudu trápit druhým dnem, dalším dnem, to by byl úplný magor, i když do tohle videa nebudu moc dát reklamy, ale nevadí. Koupím mu dárek, budu hodnej. Koupím mu dárek. Takže jo lidi, já se mu rozloučím, pokud jsem tenhle let's play líbil, tak like, odběr, koment, sdílení, nezapomeňte se podívat tady nahoru do karty. Tam najdete video, najdete tam anketu a najdete tam všechny různý věci. Takže jo, takže já se mu rozloučím a u dalšího videa teda na viděnou.